Nemovitost, kterou pro vás dneska připravuji, ne, to opravdu není ona. To je pouze zámek 6000ového města Míšek pod Brdy, ve kterém se náš dům, respektive váš dům, nachází. Míšek pod Brdy je město nacházející se v okrese Praha Západ, přímo u dálnice D4. Díky jeho strategické poloze je možné se dostat do Prahy za 20 minut. Ve městě najdete kompletní občanskou vybavenost, zahrnující základní školu, školku, doktory i lékárny. Dále síť obchodů, i zastávky autobusu, i vlaku. Rodinný dům o dispozici 4+KK se nachází přímo v centru města Mníšku a je napojen na všechny sítě, tedy elektřinu, plyn, vodovod i kanalizaci. V průběhu let prostory k bydlení procházely postupnou rekonstrukcí. Co vás určitě zaujme, jsou velké místnosti, každá z nich má minimálně 25 metrů čtverečních. Dále se nachází v domě samozřejmě koupelna, toaleta, šatna i úložné prostory. Bytnou část navazuje dílna a stodola s vysokou střechou, kde je možné bez problému vybudovat další jednotku k bydlení a udělat z rodinného domu dům bytový, případně v kombinaci s komerčním využitím tak, jak je přestavěn dům přes silnici. Takže ve výsledku je možné z nemovitosti vybudovat prostor pro 3 bytové jednotky a studio s parkováním na vlastním pozemku, což může být velice zajímavé i pro případné menší developery. A teď vám ukážu, že z hlavního náměstí v Mníšku pod Brdy to máte k sobě domů, co by kamenem dohodil. A jsme tu. Ušli jsme krásných 190 metrů a jste u sebe doma. Co na to říkáte?